Evropa má plán a ten se jmenuje Repower EU. Je to balíček opatření, které mají urychlit odklon od fosilních paliv. Zároveň ale také kladou důraz na používání dalších zdrojů energie, typicky zkapalněného zemního plynu, biometanu a vodíku. Součástí plánu je i výraznější podpora obnovitelných zdrojů v kombinaci s úsporami energie. Hlavním cílem je nezávislost na ruském plynu. Každý nákup od Vladimíra Putina je totiž v současné válečné situaci špatně. Hrátky ruské firmy Gazprom na burze zapříčinily vysoké ceny plynu a energie. Proto balíček Repower EU počítá i s tím, že členské státy Evropské unie budou moci regulovat ceny energií na svém území. Obsahuje také sadu opatření, které mají pomoci zasaženým skupinám obyvatel a firmám. V dubnu by měl být představen legislativní návrh, podle kterého mají být zásobníky zemního plynu 1. říjnu naplněny minimálně 90%. Pomoci by tomu měly pobídky firmy a také společné evropské nápady zemního plynu.